Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijala dáma, která před 30 lety zapálila první svíčku u památníku osvobození ve Vsetíně. Jaroslava Kudlíková, dobrý den. Dobrý den. Paní Kudlíková, já už jsem tedy řekla, že jste byla ta, která zapálila úplně první svíčku u toho památníku osvobození tehdy. Bylo to 18. listopadu, den po první demonstraci v Praze. Jak to tehdy proběhlo? Jak vy si na to vzpomínáte? No, já jsem 17. listopadu poslouchala Hlas Ameriky a tam bylo řečeno, teda mluvili o tom, co se děje v Praze, a řekli, že pokud někdo podporuje studenty, takže má každý den v 17 hodin jít rožnout svíčku. Tak jsem prostě v sobotu 18. listopadu vzala svíčku a v 5 jsem šla rozsvítit. Kolik tam tehdy bylo lidí? Byl tam někdo? Svíčku jsem rožla jenom já. Pokud tam někdo byl, tak se prostě jako k tomu nehlásil. Ono totiž tehdy to bylo vlastně, to byla doba, kdy člověk ještě nevěděl, jak to dopadne, a dneska, když někdo řekne, zapálil svíčku, tak to vypadá, že to nebylo žádné hrdinství, ale ono to bylo hrdinství. Vám hrozilo, že vás vyhodí z práce, měla jste malé děti. Vnímala jste tehdy to riziko? Já se vám přiznám, že jsem to nevnímala. Prostě řekli, tak jsem šla, tak už jsem taková přírody. Jak to probíhalo dál na Vsetíně? No, jako v neděli, v 17 hodin jsem opětovně šla rožnout svíčku a to už tam přišli další mladí hoši, Jarda Tkadleček, Jirka Adámek, Milan Liškutín a Mozga, já nevím, jak on se jmenoval, jak jméno, ale byl z Leskovce. A ještě tam přišel takový 16-letý kluk, Richard Badošek, říkali jsme mu Lennon. A tam jsme se domluvili, jsme se spolu dali do řeči, a tam jsme se domluvili, že oni za mnou přijdou v pondělí 20. do práce a že založíme občanské fórum. Tak se taky stalo, v pondělí oni prostě přišli za mnou do práce a my jsme žhavili telefon do činoherního klubu, až jsme se tam prolomili a údajně nám řekli, teda mi řekli, že jsme první mimopražské občanské fórum. V 5 hodin v pondělí, když jsme přišli jako na náměstí, tak už nás tam bylo asi 20, už tam přišli Žářští a Aleš Šimaru se Segrádem, ti přijeli z Prahy, a nechci nikomu jako ublížit, protože všechny lidi si člověk nemůže jako pamatovat, tak asi tak. Jak vám to tolerovali v práci, protože vy jste říkala, že to pondělí přišli za váma do práce? No, tak to byla taková doba, lidi jako celkem bych řekla, že tomu fandili, když se nevěděl, jak to dopadne, jako na šéf. Můj šéf byl velice tolerantní člověk a v té práci nakonec i moji sousedi v bydlišti vlastně všichni začali pracovat nějak pro to občanské fórum. Tak asi tak to bylo. No, ale ono ještě nebylo jasné, jak jste říkala, jak to dopadne, jak to probíhalo dál v těch dalších dnech, v tom prvním týdnu vlastně, u kterého vy jste byla? No, jako bylo třeba koordinovat různé práce, potřebovali jsme se někde scházet, takže jsme se scházeli u nás v práci, pak někdo zařídil a ten první týden jsme se scházeli na Lapači v házenkářském klubu. On tam, to je vlastně jediná budova, jediné místo, které stojí doposud, kde jsme se jako scházeli. A vím to proto, protože v tom
týdnu, kdy vlastně jsme nevěděli, jak co dopadne, co s náma bude nebo nebude, tak když toho 27. v pondělí byla generální stávka, tak někdo prostě musel zůstat z toho občanského fóra v tom klubu, kdyby náhodou volali z Prahy, že se něco zvrtlo nebo něco se stalo, tak já jsem tam prostě zůstala, protože jsem nebyla na té demonstraci velké, tak nemůžu o ní jako vůbec mluvit. Jinak bylo třeba koordinovat nějaké činnosti toho občanského fóra, protože se navštěvovaly různé instituce, jednalo se s různýma lidma a tak. A podle mě klíčovou osobností byl Aleš Šimara, protože ten to všecko jakoby tak řídil, on měl o tom takový jako přehled a on přesně věděl, co se udělá, jak se udělá a kam se půjde. Scházeli jsme se, to byla odborová rada, ale na Dolním náměstí, ale nevím přesně od kdy jsme se tam scházeli. Večer, to bylo vždycky večer, 8 hodin. Nicméně v té době ještě pořád STB vás monitorovala. Ano, monitorovalo nás, ale z dnešního pohledu ti mladí se na to dívají úplně jinak. No ale vy máte takovou vzpomínku, kdy vám váš šéf řekl, jo, co vám řekl? Já jsem byla ve středu 22. pozvaná, teda předvolaná, přijel náš šéf, který byl v Kelči, přijel k nám do práce a byla jsem na koberečku a on mi říkal, že jak si to představuji, že byl na STB a že viděl moje fotky, co provádím nebo neprovádím, tak co jsem mu měla na to říct. A on říkal, že až vás budeme věšet, tak se vás nezastanu. Tak ale člověk jako nemyslí na takové věci, to prostě byla euforie. Když vám tady toto řekl, nebyla přece jenom ve vás ta dušička malá? Jak jsem řekla, člověk na to nemyslí. Kde jste vlastně, nebo jak jste získávali informace? Protože tehdy nebyly mobilní telefony, nebyl internet, vlastně bylo jenom rádio, televize. Jak vy jste získávali takové nějaké bezprostřední informace? Jezdili tady lidé z Prahy? No, mám pocit, že ve středu přijeli studenti z Prahy, kteří byli jako vyslaní, aby pomáhali zakládat občanský fóra po republice a vím, že přijela Babovcová, která byla totálně vyčerpaná a s nějakým hochem, bohužel byl pěkný mladý muž, ale já si na jeho jméno nespomínám. A když oni přijeli, tak my už jsme občanské fórum jako měli založené. Pak už jezdili i herci, že tady byla Eliška Balcerová a Radek Brzo Bohatý, ale to už jako občanské fórum na Vsetíně fungovalo celkem dobře. Ale vlastně to občanské fórum fungovalo někdy do března zhruba toho následujícího roku. Pak se zakládaly politické strany. Vy jste byla taky u toho, je to tak? No, tak já jsem byla, dá se říct, u zakládání všech stran. A je to takové úsměvné, jak se ty strany zakládaly, jací lidi do nich vstupovali, jací lidi tam přišli. Ono vlastně potom, po té generální stávce, kdy už bylo všecko vyřešené, už se vědělo, jak to dopadne, kdy už de facto nic nešlo, tak se do občanského fóra nahrnula spousta, já jsem jim říkala, zábukových lidí, kteří čekali, jak to dopadne a podle toho se pak zachovali. A jak se říká, každá revoluce převálcuje své děti, tak vlastně mimo mýho manžela v politice nikdo nezůstal. Všichni jako skončili.
Jak to hodnotíte po těch 30 letech? Máte pocit, že se to ubírá správným směrem? Tak já už jsem v určitém věku, kdy už si říkám, mladí, starejte se. A nejvíc mě mrzí, že se neudělala tlustá čára a přijde mi takové úsměvné, když po 30 letech se vytahují nějaké věci, že byl takový nebo makový. Já říkám, buďme rádi, že ten člověk chce něco dělat, že je ochotný něco dělat. Pak mi přijde úsměvné, co se stalo s naším předškolním systémem. Tady byl takový propracovaný, když říkají, je třeba zakládat podnikové školky, je třeba podnikové jesle, je třeba zkrácený úvazek umožnit ženám, ale já jsem celý život pracovala na zkrácený úvazek. Takže se v podstatě vracíme k tomu, co tady vlastně No a fungovalo. to mě zlobí, že teď na západě nevěděli, která bije v tomto směru a teď my se chodíme jako proškolovat na západ, jak to máme dělat. A toto se úplně rozbilo. Zrovna tak u dětí, že jsme měli tady tu Péči. preventivní péči dětskou zajištěnou, jak u zubního lékaře, tak u lékaře normálního a teď je to všecko tak jako nechané na rodičích a tak Takže byly určitě věci. byly věci, které prostě nebylo všechno špatné. Nemohli jsme svobodně třeba vykládat, že dneska, když se řekne, jak je to světoborný čin zapálit svíčku, když to přece nic není, že? Dneska si člověk může udělat, co chce, ale v té době prostě to nešlo. Vážíme si dost naší svobody, podle vás? Já mluvím vždycky za sebe, já si ji vážím. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byla Jaroslava Kudlíková. Děkuji, že jste přišla. Děkuji taky.